Cena zlata v týdnu zlomila historický rekord. Raketový růst provází také stříbro. Co přitahuje pozornost k těmto vzácným kovům, mi přiblížil Pavel Ryba ze společnosti Golden Gate. Tak bylo to zlomeno, protože ta krize, kterou způsobil koronavirus, evidentně bude pokračovat, teprve začíná. Ta míra nejistoty na kapitálových trzích je extrémní, takže hledají investoři nějaký bezpečný přístav a zlato může být jeden z nich. A samozřejmě ta nejzásadnější věc je, že centrální banky a vlády se rozhodly řešit tu nastalou situaci v ekonomice extrémním měnovým uvolněním. V podstatě ten objem peněz, který namnožili, natiskli třeba na růst rozvahy Fedu, vyrostlo o víc než 3 biliony dolarů, což v roce 2008 natiskávali po té krizi zhruba 3,5 roku, teď to zvládli za 5 týdnů. Takže ta extrémní záplava peněz samozřejmě budí obavu v to, jakou kupní sílu bude mít dolar, jaké budou inflační očekávání. A dolar také v posledních týdnech začal významně oslabovat a to vystřelilo cenu zlata nahoru. Takže to obava o ztrátu kupní síly peněžních jednotek. Roste i s cenou zlata poptávka po fyzickém zlatu. Jak tady vaše lokální pozorování, tak globálně? Si ty investory prostě ten cenový pohyb vlastně láká nakupovat zlato? Lehce ano, není to samozřejmě tak intenzivní poptávka, jako byla při vypuknutí covid krize v březnu. Tam zmizelo zlato z celého světa a slevárny byly vykoupeny a zavřeny. Ale ta poptávka mírně roste, řekl bych třeba o 20-30%. Moc výpadky slévárny nehlásí, trošičku válka by v těch drobnějších slitcích, ale celosvětově zhruba o těch 30-40% zrostla přesily. Uvědomují ti investoři, že ten vrchol je dosažen a pokud bude proražen, tak by se otevřelo nové obchodní pásmo, které by bylo o 500, možná 1000 dolarů výš než stávající cena okolo 1900-2000. Možná už si napověděl, jak se teda dívat na historický vrchol, protože já tam vidím cenu a říkám si, můžu si říct, už je to moc drahé, anebo naopak je čas vlastně nakupovat. Něco podobného, co se dělalo na akciovém trhu, který vlastně roste už 10 let. Tak vždycky, když je dosaženo historického maxima po druhý, tak je to takové to rozcestí. Odrazí se to dolů, nebo to bude růst. Osobně si myslím, že se nedá vyloučit a je to trošku pravděpodobné, že se tvoří většinou dvojitý vrchol, který bývá na poprvé neproražen, takže by mě nepřekvapilo, kdyby po tak prudkém nárůstu cena zlata třeba o 100 dolarů skorigovala, lehce si ufoukla. Zároveň by si ti investoři, kteří tradují, vybrali své zisky, ale jinak z toho střednědobého a dlouhodobého horizontu jde jenom o proražení této rezistence, jakmile bude proražena cena 12 dolarů a pardon 2000 dolarů směrem nahoru, tak se utvoří nové obchodní pásmo. A fakt je ten, že sazby nahoru nepůjdou, záplava peněz dál pokračuje, zhruba 120 miliard dolarů měsíčně přetiskují. Reálné sazby jsou hluboko v záporu, to znamená, inflace je významně výš a bude výš, než kde je cena úvěrů ze strany centrálních bank, což je dokonalá živná půda pro dlouhodobé rally na zlatě. A dolar bude pravděpodobně velmi dlouhou dobu klesat, bude v tom poklesovém trendu. Takže v krátkodobě možná k nějakému testování té hranice odrážení dojde, ale dlouhodobě vidím prostor pro utvoření nového pásma klidně nad 3000 dolarů za unci. Vy se zaměřujete na prodej fyzického zlata. O jaké druhy slitků dneska mají drobní investoři zájem? Nebo co se hodně prodává? Měl by si koupit? Nejvíce opravdu prodávají trojské unce, protože jsou nejlikvidnější. Je to poměr výkon cena likvidita akorát. Je to zhruba necelých 50 tisíc korun v té gramáži. Když si člověk koupí nějakou kilovku zlata, tak ušetří 1-2%, neušetří 10%. Likvidita v té kilovce zlata je absolutně nesmyslná, takže já bych řekl, že ta optimální gramáž je někde okolo té unce a toho se prodává zhruba 80%. My jsme viděli rekord na zlatě, ale stříbro se úplně utrhlo ze řetězu. Proč stříbro? Proč ho dohání zlato? No, publikovali jsme o tom hodně. My jsme vlastně tím distributorem stříbra asi největší v Evropě. Ten poměr ceny zlata a stříbra se dostal úplně na historické nesmysly, zejména v tom březnu, když stříbro prudce propadlo. Bylo to zhruba 114:1, historicky má být stříbro asi 16x levnější. Takže to, co je zajímavé, když bylo zlato za 1900 dolarů v roce 2011, tak stříbro bylo zhruba za 50. Teď je zlato znova nad 1900, ale stříbro je zhruba na polovičce té ceny z toho roku 2011. Takže ten potenciál pro zhodnocení ve stříbře je mnohonásobně větší než na zlatě. Protože zlato v úvozovkách už je na vrcholu, teď ho musí překonávat, což velmi pravděpodobně překoná. Ale stříbro ještě 50% pod vrcholem. A to si investoři uvědomují, to jeho podhodnocení, a proto ho začínají kupovat, protože už je také dostupné. Už zhruba měsíc se dá koupit. A v jaké gramáži? Je to
stejně jako toho zlata? To určitě ne. Jak je levné stříbro, ten výrobní náklad samozřejmě je na každém tom slitku velký. Když by se rozpočítával do unce stříbra, no tak by ta unce stříbra byla 200-300% nad burzou. Takže tam nejvíc je poptávka po kilových slitcích. Takže po kilíčkách to kupovat je to zhruba 25 000 korun, včetně DPH. A tam už ten spread je přijatelnější, byť je samozřejmě významně větší než na zlatě. A navíc do co vstupuje DPH. Co s tím potom? Doma nebo do sejfu? Jak u toho zlata, tak u stříbra? Co radíš? Já bych doporučoval, Petře, aby člověk diverzifikoval, takže když to člověk má málo a nemá jako Pavel Ryba na čele napsáno, kupuje zlato, tak když toho máš málo, zejména u zlata se to dobře schovává, ta unce zlata je velká jako kreditka, tak něco malinko pohotovostního je dobrý mít doma. Když je potom toho víc, tak diverzifikovat a myslím si, že třeba bezpečnostní schránka v bance za 2000 na rok pojme zlata zhruba za 20 milionů. Můžou v tom být nějaké cennosti, můžou tam být nějaké akcie, notářské zápisy a věci, které by bez tak doma neměly být, kdyby hořelo, nebo se tam podíval nějakých maták. Takže asi bych to rozložil na tyhle dvě místa.